Hradecké služby otevřely ve sběrném dvoře v Říční ulici u Labe již čtvrtý reuse point, kam lidé odevzdávají nepotřebné věci a někdo jiný si je může za drobný poplatek pořídit. V lodním kontejneru zde naleznete knihy, domácí potřeby, hračky, sportovní vybavení nebo nejrůznější dekorace. V roce 2020, kdy jsme ten projekt v půli roku zahajovali, tak jsme někdy od července do konce roku v projektu získali zhruba 4,5 tisíce korun. Následně jsme otevřeli ty další reuse pointy a v roce 2021 bylo prostřednictvím tohoto projektu získáno více než 60 tisíc korun. Vybrané peníze putují do městských lesů, kde jsou za ně nakupovány sazenice nových stromků. My za městské lesy jsme samozřejmě rádi, že projekt reuse funguje a myslím si, že za ty 3 roky můžeme říct, že je velmi úspěšný. V rámci projektu jsme v roce 2021 nakoupili více než 600 sazenic dubu z prostředků, které se vybraly v roce 2020. V letošním roce pak stromku nakoupíme ještě více, neboť projekt se nám pěkně rozjíždí. První reuse point byl otevřen v létě roku 2020 ve sběrném dvoře v ulici Bratří Štefanů. Další funguje ve sběrném dvoře na Brně a největší prostor naleznete ve sběrném dvoře Temešvár v Kuklenách. Na sběrném dvoře Temešvár jsme vytvořili prostor pro takzvanou nábytkovou banku. To znamená, skladujeme tam i nábytek, který je pak občanům k dispozici. Jsou to například židle, stoly, postele, skříně, poličky a tak dále. Zároveň jsme v prostorách sběrného dvoru Temešvár vytvořili takzvanou reuse knihovnu, což je místnost, která v podstatě obsahuje pouze knihy, které k nám občané přivážejí na sběrné dvory. Nevyhazujte zbytečně předměty, které ještě mohou posloužit. Snížíte produkci odpadu a pomůžete dobré věci. Podrobné informace o projektu Reuse naleznete na webu Hradeckých služeb.